Postavil bych malej dům na louce ukrytý. Postavil bych malej dům a z okna koukal ven. A klastal bych tam zbylem, a klastal by tam ven. Tak. Tehdy jsem říkal, že jsi ta pravá, ale teď chystám se vzít roha. Stačila chvíle, abych poznal drahá, že jsi jenom jedna z mnoha. Že nejsi dokonalá, jak se mi zdálo, a náš tak ve zlý sen se mění. Možná jsi krásná, jenže to je málo, když pod nohama pevná zem už není. Dnes nejsem včerejší a to mě konejší, protože co se včera rozbilo, dneska se vylepší. Včera mi srdce spadlo a rozlétlo se v střepy, dnes je všechny pozbírám a zas je slepím. Dokud to trvalo, bylo to skvělý, od těch dob nás ale už pár měsíců dělí. Ta naše láska už na skládce hníje, je říká, že jsem bastard a já, že si zmije. Furt jsem měl pocit, že budeš mojí ženou, možná byl k realitě slepý. Ty jsi se mezi tím obstavila stěnou a pod mé bosé nohy naházela střepy. Teď ležím v krvi a čekám na zázraky, nikdo mi rány neošetří. Chce to dost času, než obnoví se víra, že to zase bude někdy lepší. Dnes nejsem včerejší a to mě konejší, protože co se včera rozbilo, dneska se vylepší. Mi srdce spadlo a rozlétlo se střepy, dnes je všechny pozbírám a zas je slepím. Dokud to trvalo, bylo to skvělý, od těch dob nás ale už pár měsíců dělí. Ta naše láska už na skládce hnije, ty říká, že jsem bastard a já, že si zmije. Na, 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 na. Dnes nejsem včerejší a to mě konejší, protože co se včera rozbilo, dneska se vylepší. Včera mi srdce spadlo a rozlétlo se v střepy, dneska všechny pozbírám a zase slepím. Dokud to trvalo, bylo to skvělý, od těch dob nás ale už pár měsíců dělí. Ta naše láska už na skládce hnije, ty říká, že jsem bastard a já, že si zmije. To byl takový divný akord na konec, ale... Hail to the king. Hele, zaříznu to, ukončil to. To bych řekl, že ale... Lepší to nemohlo být. Prdel pozná středověk. Děkuju, Papa Kordusí, tyto písničky mám jako playlist na it a nejednou jsem u nich usínal. Ježišmarja. Já si říkám se teďko, jak jsem byl za dveřma, ty vole, ve dvě ráno. Prostě jak jsem jako slyšel, že ta kytara je, ty vole, tady docela jako slyšet i přes ty dveře hlavně. Ale neměl by to jít za stolik, aby jako sousedi tady přišli a vyjebali nás tu. Ale pokud sousedi přijdou a vyjebou nás tu, tak to bude hlavně... Víceméně refrém té poslední věci, kterou jsem ještě nehrál. Tak já ji tady hodím. No jasný. Proč by ne? A zahrajeme ji pěkně potichoučku, přesně jak se sluší. Vzhledem k tomu, co je to za téma. Prdel pozná středověk. Oh yeah. Te plus, ak by to niekedy nedaj bože krachlo sou ženou, čakám tu, toto bolo lovely. Doufám, že nekrachne, žena je velmi milá, jsme spolu už pátý rok. Hmm. Jsme spolu dlouho a doufám, že budeme ještě dlouho dál. Každopádně, dámy a pánové, poslední song dnešního večera. Písnička, která se jmenuje Zakřič si. Zakřič si z plných plic, život je dost krátký, začni si ho vážit víc. Zařvi si, pusť to ven,
Když tě něco štve, tak dál už nekáž si tím den. Zas další den, nevíš, co chystá, tak zkus se chvíli tvářit jako optimista. Třeba to tentokrát skončí, jak bys chtěl, a když ne, tak bohužel. Vždyť přijdou další dny, měsíce i roky, tak nestůj na místě a dělej nové kroky. A pokud pocit má, že všechno s tebou hází, tak já vím, co ti schází. Já vím, co ti schází. Zakřič si z plných plic, život je dost krátký, začni si ho vážit víc. Zařvi si, pust to ven, když tě něco štve, tak dál už nekaž si tím den. Není moc cest, které vedou jenom rovně, někdy jdeš sametem a jindy šlapeš hovně. Překonej strach a začni dělat změny, stejně na výběr moc není. Tak zvedni prdel a vzpomeň si, jak se žije, kolem je svět a zatím ty jen doma hniješ. A jestli budeš se zas cítit někdy na dně, tak zbav se toho snadně. Zbav se toho snadně. Zakřič si z plných plic, život je dost krátký, začni si ho vážit víc. Zařvi si, pusť to ven, když tě je co štve, tak dál už nekáž si tím. Nekáž si tím den. Když spadneš, zvedni se a pokračuj. Jinak to v životě fakt nejde. Občas se zraníš, občas teče krev. Ale neboj se, to zas přejde. Jen zakřič si z plných plic. Život je dost krátký, začni si ho vážit víc. Zařvi si, pusť to ven, když tě něco štve, tak dál už nekaž si tím. Nekaž si tím, nekaž si tím den. Wow, zakřič si z plných plic. Život je dost krátký, začni si ho vážit víc. Zařvi si, pusť to ven, když tě něco štve, tak dál už nekaž si tím den. Oh, nekaž si tím den. Když tě něco štve, tak dál už nekaž si tím den. No, tak to bychom měli. Jaký to majstrštyk na závěr. Regulérně tady prostě trio. Takhle hezky na uzavření. Kdyby ten závěšek si tady ještě takhle naleje ten alkohol po dobrém výkonu. Ty vole, závěše bych mohl dát jednu. Na podporu hlasivek. Od závěše mám jednu fakt rád. Cukráře. Cukrář je skvělý. Cukráři, ty debile. Když tam nahodíš... Naval! No já nevím, to záleží, jestli čet chce. Jako prostě... Rozumíš mi, Václavě, my tady nejsme pro srandu králíků, že jo? My jsme tady ty vole pro lidi, že jo? Samozřejmě. Dělám to pro vás. Za co mě máte? Ale bude mi to líp? Když mi trochu zacinkáte. Kvočo tady mám, kvočo to tady mám. Tak. Nech ty toho creepa ještě. Díky moc za všechny subs, resubs, dnešní donos. Díky, že tady byli na příjemnou sobotní atmosféru a postavení tadyhle z toho Slayera. Měli jste finální songoše, takže se krásně vychrápejte. A čauky. I still feel I focus on the pain. The only thing that's real. The needle tears the hole. The unfamiliar.
trpělivá. Do chatu píšá jenom Fibonacciho posloupnost, ale za záviše hodím dýško. Boomer. Čas. A čas na jiné akordy. Ano jo. No běž si k tomu. Tohle má dělat technická. Jo. Ne. Jakou že? A. Cukráři. Jasný. Máš? OK. Cukráři, ty debile, navala z kominu, nebo ti vykropím nádržku močovinu. Cukráři, ty debile, laskominu mázni a potom pro mě, za mě třeba zmizni. Máš tady šátečky, věnečky, trubičky, rakvičky, kuličky. A já nevím, jak se ty sajrajty nazývají. Tak trochu zaber a něco mi vyber a bleskem to naber. Nebo fakt rozepnu punt, to slibuji. Cukráři, ty debile, už se začne smívat, jak se tady plazíš, nemůžu dál se dívat. Cukráři, ty debile, kde tě vyhrabali, kdyby ti kule a prdel raději rozkopali. To, že jsi pitomec, není přec nakonec taková nová věc. Stejně nemám na ty sajrajty prach žádnou chuť. Skočím si za chvíli naproti, to byly pro klobás z kobily. Aha. A ty jeden polozmrde, dál se tu kruť. Cukráři, ty debile, kytni na koninu, nebo ti vykropím na čuňu močovinu. Klasika. Potlesk pro tady z toho muže. Potlesk pro tohoto muže. A jenom zkus tam dát to creep, jaký to má akordy. Ne, pohodě, mám to. Radiohead. Text, překlad, taby, akordy a text. Víš, já nevím, co je H, je Háčko, to je hrozně odporný. Tohle by šel. Najdi si Creep Easy Chords, první, chords, první odkaz. Just like an angel, her skin makes me cry. Trsátko? When you were here before.
just like an angel. Your skin makes me cry. You float like a feather in a beautiful world. I wish I was special. You're so fucking special. But I am creep. I am weirdo. What the hell I'm doing here? I don't belong here. I don't care if it hurts. I want to have control. I want a perfect body. I want a perfect soul. I want you to notice when I'm not around. You're so fucking special. I wish I was special. But I am creep. I am weirdo. What the hell I'm doing here? I don't belong here. Jak je tohleto? Tohle nejsou přece akordy Cčko. Jo, tam je to táhlý, tam je to she's running out. To jo, ale tam jsou jiný akordy. No určitě. Tam nejsou tyhle. Jo. Takže tam jsem prdeli. No tady to nemají doplněný. Nemají. Kreténi. Ale víš co, neříkal si dáš celýho creepa, že zkusíš dát creepa. Dal si dvě třetiny. Což bylo dost? No vidíš, tady je to úplně jinak. Tady to mají doplněný na tohle. Je to. Dík za song od knížete pornofolku. Boom. Kníže pornofolku. Zábiš. Ta prdel pozná středově. Člověk tu konečně začne posílat Dona a dostane mu tě v poločici Agridispair. A tohle bychom mohli dát spolu. Knockin' on Heaven's Door. Když už máme takový debilní divný stream. Jako... S kým si tady zaspíváš normálně? Počkej, do interpret. Jo. A takhle? No, můžeš. No. No, jako verzi chceš. Bob Dylan, původní. To je asi fuk. Já znám hlavně tu ten Guns N' Roses cover, no. A je to teď. Já to hodím trošku níž. A je to asi takhle. Mama, take this badge of me. I can't use it anymore. It's getting dark, too dark for me to see. I feel like I'm knocking on heaven's door. Ooh, knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knocking on heaven's door. Mama wiped the blood from my face. I'm sick and tired of war. Got lonely feeling and it's hard to trace. Feel like I'm knocking on heaven's door. Oh, knock, knock, knocking on heaven's door. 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 Mama put my guns in the ground. I can't shoot them anymore. That long, long black cloud is coming down. I feel like I'm knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock,
knocky, knocky, knocky. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Oh, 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 oh. Kdo je? Kdo tam? Kdo tam? Čuk, čuk, kdo tam? Ty Rouchal. To je kurva divný. Rouchal kdo? Ten, co ti ho tam bouchal. To je blbej joke dneska. Dneska jsme měli samý dobrý, ne? Dej prosím něco českého. Už jsme tady měli obchodníka s deštěm. Dej tam český, ty gej. Nejlepší stream za poslední dobu Agrlov díky. No, měli si začít zase streamovat, prej. Řekni, že nemáš čas. Já nemám čas. Sice mám 10 eur na účte, ale toto chce Díško. Krásný creep, až som sa skoro rozřevala pípolov. Přesně, Václavovi do klobůku, takhle, ty pajdy, někdy by hrál někde na nádru. Něco od nohavici, ty vole, pijte vodu, nepijte vodu. Jako, soudu ráno, vole, já říkám, ono to je fakt docela slyšet přes ty dveře, já jenom jako doufám, že nebude nic od sousedů, ty vole, že dostanu bídu. Počkej, já se to ještě jednou poslechnu. Tak zahraj něco, jakmile zavřu dveře. Vylez ven. Hey, Mr. Tambourine Man, play a song for me. I'm not sleepy and there is no place I'm going to. Hey, Mr. Tambourine Man, play a song for me. In the jingle jangle morning, I'll come following you. No. Je to asi jako, když se někdo baví, no, jako na chodbě. OK. Je to jako asi jako, je to slyšet od sud, asi jako hovorovým hlasem, no, kdybys měl na chodbě. Ono záleží. Většinou tady nikdo jako není pode mnou přímo. Vedle tady nikdo není za tohle s tou stěnou, že jo. A pod se tam jako mění nájemníci, nevím, jestli tam teďka vůbec jsou nebo nejsou. Ty vole. Napište mám styl. Tady je vidět, že se musíš přestěhovat k Praze do baráku. No ty vole, to se nestěhujeme, no. Jak? Mám styl. Mám styl. Ano. Protože jsem viděl, že tady je někdo. No, bohužel to tady nebude. Škoda. Počkej, nebo jo. Jo, tohle jsou jména. Noob. Jsem doufal, že tady bude Karel Gott a jeho slavná Mám styl Čendy. Okej. Okay. Okej. Okay. Tak nevím, no, tak mě, jo, mám styl Čendy. Mám styl Čendy, nevím, kde ho Čenda vzal. Ty pič to, no. To je nejlepší song od Gota. Ne, bednu od whisky, on. Tak tam napiš bednu od whisky. Trezoro. 12 stovky, klasika. Počkej, jak tohle. Dneska už mi fóry nějak přes pisky, stojím s dlouhou kravatou na pěkně od whisky, stojím s dlouhým obojkem, jak stávají, je to tady. A to si zrovna ty teďka s obojkem. No to jsem. Tak pojď, pinčíku. Dneska už mi fóry nějak nejdou přes pisky, stojím s dlouhou kravatou na pěkně od whisky, stojím s dlouhým obojkem, jak stávají pinč, tu kravatu, co nosím, mi na vlík jsou celý. Tak kopni do tý bedny, ať panstvo nečeká, jsou dlouhý schody do nebe, až řeka daleká, do nebeskýho báru, já sucho v krku mám, tak kopni do tý bedny, ať na cestu se dá. Vítám všechny bedny, od whisky vypitý, postavil bych malej dům na louce ukrytý, postavil bych malej dům a z okna koukal ven, a klastal bych tam zbylem, a klastal by tam ven. Tak kopni do tý bedny, ať panstvo nečeká, jsou dlouhý schody do nebe až řeka daleká, do nebeskýho báru já sucho v krku mám, tak kopni do tý bedny, ať na cestu se dám. Klidně můžeš. Vem. Ne, on je to hrozně rychlý. Kdyby si se ochu jen pořád nechtěl prát, nemusel si dneska na týhle bedně stát, moc si někde suchu, tu
svojí whisky pít. A nemusel si hlasku na krku lasom. Pa-ra-pa-pa-ra-pa-pa-u. Tak kopnil tý Benny, jak pánstvo nečeká. Jsou dlouhý schody do nebe a štěka daleká. Do nebeskýho páru já sucho v krku mám. Tak kopni do tý Benny, ať na cestu se dám. Až kopneš do tý Benny, jak se to dělává. Do krku ti zůstane jen dírka mrňavá. Jenom dírka mrňavá, k smrti jenom krok. Má to smutnej konec, mal whisky ani lok. Tak kopni do tý bedny, ať panstvo nečeká, jsou dlouhý schody do nebe, až řeka daleká. Nebeskýho páru já sucho v krku mám, tak kopni do tý bedny, ať na cestu se dám. Jsme taková banda kokotů. Tyjo, Vanastovy věci, to je skupina, která se mi vždycky líbila, jak hraje, ale nikdy se mi nelíbily jejich slova, které mi přijdou moc takový... Hodně mimo. Taky je citlivá. Václave, nechceš zkusit tuto píseň? Je Faces. Hodně dobrá a v tvém podání by mohla být ještě lepší. Ono je dost těžký hrát něco, co jsem v životě neslyšel. Fakt si talent. Do Faces ochlala. Ale mám jizvu na rtu, to je fakt skvělá písnička. Nahoď tam toho nohavicu. Když už tady má... Ty vole, jak hezky to ten stream začal. No to nepůjde, teď seš internet. Ne, ale sorry. To je pohodně, nech to, já vím jak na to... Ježiš, fuj, C9, co je co. Okej. Okay. No tak to ani hovno. To jsou hrozný akordy. Čekej, co tam dáme, nějakou normální věc. Nebo možná bych to mohl hrát bez toho. To bude znít. Jsem příliš starý na to, aby věřil v revoluci. A svoji velkou hlavu těžko skryje pod kapucí. A nechutná mi, když se vaří předvařená rýže. Na prsní kapse nosím Ventinol na potíže. Jak to tak vidím, asi těžko projdu uchem jehly. Ale sem běhám tak, aby mě vlci nedoběhli. A kdyby se někdo z vás nadělatel, tak máme zvon na rtu, když při mě stál. Tohle je trošku problematický, ale tuhle tu mám fakt jako rád, když už. Akorát si to dáme o trošku níž. Zatímco se koupeš, umýváš si záda, na největší loupež ve mně se střádá. Jako se dáváš vodě, Esdim, co to je? Vezmu si tě já zloděj, už to vážně plavu. Za stěnou suma kartu, piju druhou kávu a kouřím třetí spartu. A za velmi tenkou stěnou slyším, jak se mydlíš pěnou, nechej vodu vodou, jen na cykli neteče. Chápej, že touha je touha, čas se pomalu vleče. Cigareta hasne, káva stydne, krev se pění. Bylo by to krásné, kdyby srdce bylo klidné, ale ono není. Tady jedou prostě holubí dům, brontosauři. Všechno. To jsou klasici. Nevýhoda tohohle toho je, že já si píšu písničky speciálně pro svůj vlastní hlas a pro svoje vlastní schopnosti na kytaru. Jo. Takže cokoliv z tohohle je pak problematičtější. Ještě tohle ale boží písnička, ale těžká. Spatřil jsem kometu, oblohou letěla, chtěl jsem jí zaspívat, ona mi zmizela, zmizela jako láň u lesa v remízku. V očích mi zbylo jen pár žlutých penízků, penízky ukryl jsem do hlíny pod dubem, až příště přiletí, my už tu nebudeme.
budem, my už tu nebudem, ach pícho marnivá. Spatřil jsem kometu, chtěl jsem jí zaspívat o vodě, o trávě, o lese, o smrti, se kterou smířit nejde se. O lásce, o zradě, o světě a o všech lidech, co kdy žili na téhle planetě. Zkusíš metro main team. Na hvězdném nádraží cinkají vagóny, pan Kepler rozepsal nebeské zákony, hledal až nalezl v hvězdářských pietrech tajemství, které teď neseme na bedrech. Velká odvěká tajemství přírody, že jenom z člověka člověk se narodí, že kořen svět ve mi ve strom, ty mi utíkáš z akordů, ve strom se spojuje a krev našich nadějí vesmírem putuje na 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 na. Jsem kometu, byla jak relief, s podrukou umělce, který už nežije. Šplhal jsem do nebe, chtěl jsem jí osahat. Marnost mě vyslékla celého do naha, jak socha Davida z bílého mramoru. Stál jsem a hleděl jsem nahoru, až příště přiletí, ach, pícho marnivá. My už tu nebudem, ale jiný zaspívá o vodě. O trávě, o lese, o smrti, se kterou smířit nejde se, o lásce, o zradě, o světě. Bude to písnička o nás a kometě. Ty voice cracky úplně nahoře. To jsou ty city. Zkusil to vytáhnout prostě tu vysokou tóninu, no. To bylo umyslný tohle. Měl bys to slyšet, když to bude neumyslně. Tyhle, proč piju mlíko? Protože vyhledáš prostě něco, čím bys... Tu mám slivovičku. Hledáš něco, čím bys si tady schladil hrdlo. A nikdo ti nedonesil na alkohol. Tyjo, Morituri Tessalutant, to je od koho? To je kryl. Kryla bych mohl dát. Dám mi kryla? No. Haleluja ze Šrika. A to by ti nahoru šlo? Ty máš ten správný hluboký hlas. No, jasný, no. Hele, necháme to tady na mistrovi streamu. Ať si dělá, co chce. Já jsem zde, připraven. No a zpíval nebudu, bo... Tak určitě ne. Ale jestli chceš, si něco vyber ještě. Jestli chceš zkusit toho kryla, tak zkus kryla. Tam dej kryla. A který? Dej tam tu Morituri Tessalutant. To by možná mohl zvládnout. Když on měl... Nevýhoda u těchto lidí, co uměli hrát na kytaru, je, že většinou mají dost akordy, které nebudu zvládat. Ale v tomhle případě to není pravda. Když tak to... Necháme to takhle. Seržante B, no to je vysoký akorát. C. S dovolením. Cesta je prach a štěrk a udusaná hlína a šedé šmouhy kreslí do vlasů a z hvězdných drah máš perk, co kamením se spíná a pírka touhy z křídel Pegasů a z hvězdných drah máš perk,
co kamením se spíná, a pírka touhy z křídel Pegasů. Cesta je bič, je zlá, jak pouliční dáma, má v ruce štítky, štítky v pase staniol, a z očí chtíčí plá, když háže do neznáma, dvě křehké snídky rudých gladiol. A z očí chtíčí plá, když háže do neznáma, dvě křehké snídky rudých gladiol. Seržante, písek je bílý, jak paže Danieli, počkejte chvíli, mé oči uviděli tu strašně dávnou vteřinu zapomnění. Seržante, mávnou a budem zasvěceni. Moriturite salutant, moriturite salutant. Tou cestou dál jsem šel, když na zemi se zmítá a písek ví. Tady jak nejsou ty akordy správně, jak mi tam štve. Každopádně pokus to byl. Pokus to byl. Hele, čete, poslední věc. Svanu teďka přihodil 500 korun. Koncert je třeba ohodnotit. Díky, Svano. Díky, Svano. Díky, pánové. Díky, dámy. Takže jeden poslední song. Dej. Veď mě dál, cestu dál. OK, country road, co? No můžeme v angličtině, no. Když se na to cítíš v angličtině? Ne, ale to je v pohodě, já se necítím ani na češtinu. Severní, hele, má svátek. Severní vítr je krutý. Já jsem bohužel neměl pít tu slivovici. Ono to zkazí hlas. Jo, to chápu. Alkohol je takový, že ti natahuje hlasivky. Shit, no nevadí. Jedna od whisky už byla. Pardon? Sorry. Tak dáme Country Roads. Můžem. Jasná zpráva se hraje nakonec. To je vlastně pravda. Já vypadá na Kápo 2. To jsem zrovna já teďka. A vejšky jsou tam nějaký? Hele, nespívejte, když pijete. Stojí to za hovno, všechno vám bude připadat mnohem lepší, ale nebude. A začne se vám hrozně lámat hlas. Očkej, ještě jedna věc. Jedna, když už tady není. To je jedna z mých oblíbených skupin a oblíbených písniček, kterou nemůžu nikde najít. Tadyhle. No ty vole, fakt tohle dám, můžu zkusit. A lonely road crosses not a cold state. Co je tohle v kurva? Jak může někdo napsat L, pak dát akorda, pak ein? Line. Miles away from those I love, purpose hard to find. While I recall all the words you spoke to me, can't help but wish that I was there, back where love to be. Oh, is to hold her. Kurva, tenhle akord mi vůbec nejde. Hold her when I'm not around, when much too far away. We all need the person who can be true to you, but I loved her
Fuck it. Bčko je na tenhle ten stav už moc drsný, podívej se moje prsty. To budou modřinky. Už jsou řádný. A tak jako hele, vymlátil jsi to tady. Ano, tohle to bude lepší pustit na Spotify. Jo. A zdál si běží svůj maraton, někdy se cítím starší nežli on. Kolik už let se jenom věčně ptám a stále vím tak málo. A jindy se cítím jako mládlý, jako ten kluk před školním zábradlím, co tehdy sněl o prvním líbání a o svých prvních džínách. Ten kluk toužil výš a měl velký cíl, zpíval i žil plně ze všech sil. Snad se mi z něj kousek ve mně zbyl, snad mi z něj kousek ve mně zbyl. Ten hezký čas se vrátí, být stále mlad, to bych si přál, být stále mlad. Vzepřít se jednou provždy kalendáři, jen mládí, nikdy stáří. Být stále mlad, zkouším to dál, být stále mlad. I přes ty známky času ve své tváři, být stále mlad. A tohle to naspíval německy a zpíval s tím Bushidem, rapperem. To bylo dost cool. Bushido, takový gangsta rapper. To je jako, to jsou nečekané kombíčka, nečekaný kolaps, feats. Já lituju, že Karel Gott se nikdy prostě nezmohl a neudělal nějakou metalovou operu. Jako třeba Sir... Saruman. Saruman, já vím. Když milenky pláčou, to je písnička Blice. Fotka s Rammsteinama. Jo, dáme Rammsteine. Rammsteine na kytaru. Du hast. A na co to hrajou asi? No jasný, já na flétničky. Jako, přemýšlím jako, který song nejlepší ty vole jako na kytaru. Stejná výslovnost byla ale hrozná v němčině. Mám styl čendy, je to pikantní. Chceš-li něco nového? Tak já jsem navíc galantní. Mám styl čendy. Dělej, zbor. Je. Já jako tu českou, tady s tou českou... A Čendovi už dochází rock'n'roll a já jsem před ním nejméně o 20 kol. Ta hudba zdála se mi zábavnou, jestli mě chápeš, nejsem Čenda a já tě chci chápat. Podívej, mám styl Čendy, nevím, kde ho Čenda vzal a já ho sebral od něho a on si ho moc nehlídal. Taková pičovina. To se hodně zhulili tehdy. To je skvělá předělávka, no, ty vole. Bukovič, Michale, tak co jsi ještě napsal? Karel nese asi čaj. To je hrozná písnička. To znáš? Ne. To je ten, jak se moc jmenuje, snad to tady uvidím. Z pražského výběru Muk? Ne, Muk ne. No, něco od... Kocáp? Ne. Kor? Ne. Do hejzlu. Tak to je asi něco jiného. Já tohle je Karel Gott a Korn. Jak se jmenuje takový ten strašně divný Vilém Čok, jasný. Vilém Čok je strašný hovod. Ein, zwei, drei. Karel nese asi čaj. Und du stres. Jazyková škola, co? Všechna ta slůvka si do hlavy vtluč. Onedich. Onedich? Onedich je od Rammsteinu a to je jednoduchý, nějaký kytaru bych hádal, jako no. Tak to zkus. No ale tam stejně ty vole ten text. Onedich. To je dobrý. Onedich. Už zvládli naší anglickou, nebo mojí anglickou výslovnost, tak. Welcome to the jungle. Wrongo. Angoli, klasika. Ohne dich, ohne dich kann ich nein sein, ohne dich. Co je GM do hejzlu? GM je... Ježiš, to je tahle věc. No
to nedám. Tohle mám asi zahrát do hejzlu. Ohne dich, zahlich die Stunden ohne dich. Mit dir stehen die Sekunden, lohe nicht. Ich werde in die Tagen gehen. To je přesně o čem mluvím. O. Tam narazíš, vole, dřív na tu výslovnost, než na ty akordy definitivně. On má nějak toho Mein Heart. Máš Mein Herz brand, no. Nebo Amerika, tak je fajn. Tady ani nemá proč se to, má tady svůj ocas. A tadyhle. No nic. Hele, tak už dáme opravdu poslední. Opravdu poslední. Ano, a vím přesně jakou. Jsem zvědavý, co z tebe vypadne. Moje klasika. Držím. Hail to the king, baby. Tohle pak budu potřebovat od tebe, abys mi to pomohl rolovat. Dobře. Ale počkej vteřinku. Budeš toho řvát? Ne. Dobře. Tohle si hodím kapodastro, jestli ho najdu. Tadyhle. I saw the light fade from the sky. On the wind I heard a sigh. As the snowflakes cover my fallen brothers, I will say this last goodbye. Night is now falling, so ends this day. The road is now calling, and I must away. Over hill and under tree, through lands where never light has shone, by silver streams that run down to the sea. Under cloud, beneath the stars, over snow one winter's morn, I turn at last to paths that lead home. And through where the road then takes me, I cannot tell. Ooh, we came all this way, but now comes the day to bid you farewell. Many places I have been, many sorrows I have seen, but I don't regret, nor will I forget, all who took the road with me. Hail to the king. Night is now falling, so ends this day. The road is now calling, and I must away. Over hill and under tree, through lands where never light has shone, by silver streams that run down to the sea. To these memories I will hold, with your blessing I will go, to turn at last to paths that lead home. And through where the road then takes me, I cannot tell. We came all this way, but now comes the day to bid you farewell. I bid you all a very fond farewell. To byl metal jak hovado, přesně. Set sakramenský metal, Venco.
Tohle je taková anglická verze, skončili jsme Jasná zpráva. Skončili jsme Jasná zpráva. George, dík za 32, Muffin, dík za 4, pane banán, dík za tu stovečku. No, konec requestu. Za chvíli třetí ráno, která se promění ve dvě ráno. Hmm. Měli bychom to ukončit nejlepším. 2.59. To já myslím, že jako... Myslím si, že to můžeme ukončit rovnou, no. Jsi už vyřval. Jak slyšíš, tak celkem bylo. On je víc ty papričky a ta slivovička. No jasný, no. Já si říkám, že jsi tady tvoje nalepanáka prostě uprostřed ty kytarovýho prostě jam downu. Jsi trošku podráždil. Je mi líto, ale žádný slavíci z Madridu. Zítra nebudu mluvit. Což přítelky neocení, ale... Přesně. Máš neděli, ale takže pohodička. Jakoby... Nebudeš to potřebovat zítra. Žádný vystoupení nemáš. Dneska jsi to odbil. Zasloužíš si day off zítra. Já ne. Jo, Cirhy. Je to z Hobita. Písnička, kterou zpívá Billy Boyd. Zpívají úplně úžasně. Respektive není to z Hobita, je to z Pána prstenů dvojky. Nebo ne? Ne, určitě to je z Hobita. Vydali to až k Hobitovi. Okay. Určitě to vydali k druhému Hobitovi nebo třetímu. Ale už to bylo na nějakých... Tohle to už bylo na nějakých bonusových discích k původnímu Pánu prstenů. To je možný, jo. Ale jako pak ten klip na YouTube vydali definitivně až k těm jako Hobitům. Takže tak. No nic, přátelé, je čas se rozloučit. Takže já se omlouvám, že jsme nezahráli Outlast. Ale Václav je rád. Dneska už by, teď už by na to fakt nebyla nálada ani jako tady prostor pro nějaký řvaní. Ale... Já už bych se něčeho nebal, ty vole. No. Teď už by to bylo úplně jedno. Vzhledem k tomu, že na Halloween 31. potom to demo jako končí. My jsme tady s Václavem viděli úvodní cutscenu a bylo to teda docela nechutný a brutální, takže tenhle ten styl mi tam zůstal. Mm-hmm. Tak se ho dáme dneska večer, dáme Outlast. Ono to není ani dlouhý, jestli to má nějakých 45 minut, je to přece jenom jako playtest. Takže bych ho dal dneska večer. Ať ho máme rovnou. V kombinaci třeba s nějakým vetřelcem nebo něčím podobným. A hele, vypadalo to docela zajímavě. Já jsme odehráli fakt jenom kousíček, ale ta úvodní cutscena, tyhle to jako tu atmosféru stanovila docela... Ostře. Velmi pěkný stream, jeden z nejlepších tohoto roku, užil takže jsem si. Takže každopádně díky, že jste tady byli, přátelé, na skoro 7hodinový stream, během který jsme i tak nestihli zahrát ten zasraný Outlast. Ale hele, jednu hodinu vám vrátíme za pár minut. Takže ještě jednou díky moc, díky za všechny subs, za všechny resubs, donos, podporu tady z toho streamu. A děkuju Playmanovi za poslání Plague Tale kolektorky, ukáž mi sošku. Jasně, pane. Oh yeah. Za tuhle tu kolektorku děkujeme Playmanovi. Plague Tale není dostupný s českými titulkama a Václav, kdyby ho hrál, tak by řekl, že je boží. Dan Vávra, který ho hrál, tak řekl, že je boží. Graficky. Děkujeme Comic Pointu za tu gigantickou mrchu za náma. Za to, že ji zprostředkovali, dostali sem do Česka přes celníky a všechny tyhle ty problémy. Protože tohle z toho, to je prostě a jednoduše teďko absolutní klenot mojí sbírky. A omluvte mě, že si ji nevezmu do rukou a nebudu ji tady otáčet. Ale těch 40 kilo je takový trošku už... No dobře, no. Je to cítit. Tak já pak jako tam budu vyměňovat, já to stejně rozflákám. Takhle kolem druhý ráno už by to bylo cítit. Já to rozflákám, jakmile budu chtít dát ten Big Gun do ruky, tak se to podle mě urvelo. Jako s mým štěstím. To tu naštěstí už nebudu. Takže děkuju Comics Pointu, můžete skočit na comicspoint.cz a vzít si svýho vlastního Slayera. A nebo pokud nechcete něco tak tučného, ať co se týče váhy, tak i ceny, mají tam i mnohem menší figurky. Všeho druhu. A mají pobočky v Praze a všude jinde, takže se to dá vyzvednout kdekoliv. A ještě jako bonus, pokud půjdete do Prahy a skončíte v pobočce, která je ve Westfieldu na Chodově, tak vám to nejspíš bude prodávat prof. Pravda. Pravda. Jež bonus. Jak se to veme? To záleží, co po něj budeš chtít. Hádám. Každopádně to děkuju, tady děkuju teda donátorům, děkuju za Comics Pointu, děkuju Playmanovi. A samozřejmě, největší díky. Patří Václavovi, že dovezl Hot Ones set. Odhalil mi nějaká tajemství, skrytá celý roky prostě, přímo před mým zrakem. Čonkersovi za papričky, kterých jsme se ani nedotknuli, ale vole, jako vidíš nás, jo, prostě. Petře, ano. Takže tak, čili díky moc, přátelé. Díky, byla to prdel, doufám, že jste si užili sobotní čilíčku. A
Myslím, že to tady můžeme uzavřít. Snad jste nabrali nějaký dobrý vibes. A pokud budete mít náladu a zkusíte nahrát si nějakou z těch mých písniček, tak mi to pošlete. Na Instagram. Klidně. Kordus. CZ. To je ono. Tak jo, přátelé, děkuju moc. Díkec. Nebude už žádná další, nevidí, že Václav je vyčerpán. Už opravdu, hele. Good ending. Takže tak, uvidíme se dneska večer u Outlastu a pravděpodobně u Vetřelce. Moji hoši, kolorový mulťáček asi nebudu granit, tak když jo, tak jenom jako nějaký noční čilíčky a tohle z toho. Tam furt hromada rozbitých věcí, které je potřeba ještě dodělat. Takže tak. Děkuju, přátelé. Děkuji. A uvidíme se brzy. Nějaké závěrečné slovo? Jste skvělí. Mějte se. A dobrou noc. A na viděnou u dalšího streamu. Nerdy má rád všech, nerdy mají všichni rádi, když to, co ukazujou, je dope as fuck. Jsem ready na Ragnarok, jsem ready, ty vole, na další Doom hru. A fix, ty vole, já jsem ready na všechno, chápeš? Kromě spokojeného života. Kromě toho opustit svoji životní negativitu.